Patriku, musíš, ale. Hezký, Marti, to je ono. Svoboda tvoje, běž! Co si nemachej? Na lajnu mu to pošli! Pojď si, si dáš sám! Záloha! To je ono, Honzo, to je Pojď ono. ale! Pošli ho! Tahni ho! Klidně, Patriku, pozor. Pojď se, volej! Hezký míč! Jirko, pojď! Dej tam! Dobrý to bylo, ještě chvilku, kluci! Trochu důrazu! Zopada, pojď, vyklad to tam! Branka. Pryč! Tak, hezký. Hej, Brian, nemůžou! Kluci, ještě jeden díly! No vy taky ne už! Pavlo! To je faul, to je jasný. Hrajeme ještě chvilku! Hrajeme ale! A koukej se! Evana, Míšo, pojď! Michale, pojď mu! Není nikomu, Jirko, tuto. Ale to je nahrávka, to je. Neboj se, hraj! Máš tam hráče. Škoda. Ty se bojíš. Dobrý brankář! Pojďte ven! To je jedno, tak asi dusím, ne? Pojďte, máme míče! Mluváte se, jo, nebo pojď. Máme míče, kluci, stojíte, vy stojíte! Patriku, zase 5 metrů. A mákni, Míšo, to je ono! Dobře, Honzo, jdeme, Honzo. Pojďte, záloha, Dobře, Honzo. Výborně. Pojď, Patriku, po něm musí. Máš ho, Patriku. Bola, to jsou ale. Klidně, ale, teď je to na naše, tak. Honzo, Horko. Netuď se zády. koukej! Hrajeme ještě chvilku, kluci! Vše to rozběj! Patriku, hned. Dobře, Jardo. Nenechte se odtrčit. Jardo, vlez tam trochu. Pojď! Dobře, Marky. Pepo, druhá! Kuzo! Tady takového placu máte, tak musíte střílet.